máme tu pusu jak housek. Škola humanita, jsme ready. Každý z nás je holky kousek. Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Tentokrát se budeme bavit o tom, jak umělá inteligence je schopná vygenerovat takovouhle písničku za zhruba minutu. A my si to dneska ukážeme a klidně si to po videu můžete vyzkoušet i vy sami doma. Je to zdarma. Takže já jsem upřímně rád, že žiju v době, kdy máme něco jako takovýhle generátor v obrázku, což je úžasný. A dneska máme teda i generátor písniček na tyhle ty krásné úrovni. Pokud neposloucháte rap, tak stejný text písničky mám tady už převedený do dalších řady žánrů. Laboratoře jsou naše taneční parkety, chemii, biologii, jsme bossy, naši kurze jsme ledy, z jednoho konce světa na druhej jsme stedy, náš song je vědecké. Moře nic nás nezastaví, já poznám malinu, laboratoře jsou naše tany. Vzdělání nás vědá, naše vize je nekončící věda. Energie jako plamen, jsme poslední, kdo se zastaví, ve vědění jsme všichni daví, a mladí a zdraví, schola human. Ne, to se mi fakt jako líbí, jako. Vita jsme ready, naše menti je jako. Náš rap je vědecký, máme po pusu jak housek. Rozhodujou v tomtě naše energie, jako bomby v někone. A poznám malinu, laboratoře jsou naše taneční parkety. V chemii, biologii, jsme posi, naši protivníci jsou lepí. Jsme ten stavěli z pokusy, v každé. Každodenní dávka adrenalinu z hod pomoze, nic nás nezastaví a... Hey lady, dej škole, humanita v těse. Škola naší cesty, kde se učíme. Biologie, to jsou naše zbraně. Stujem všude. Takže máme tady webovou stránku, která se jmenuje suno.ai. Ti tvůrci už tady krásně rovnou tady i naznačili, že stačí tam zadat nějaký takovýhle příkaz a ono vám to udělá písničku o zubaři. Já rovnou přepnu do toho programu, kde vás tady přivítá nějaký takovýhle výběr, kde si potom můžete udělat představu, co tam třeba jde potom vytvořit. Eat your veggies, they're healthy. In the heart of Dublin town where the music. Pro vás inspirací třeba ten žánr, který si pak můžete skopírovat a použít v tom vašem generování. Tak my si dáme vytvářet rovnou a je tady jednodušší verze anebo složitější verze toho vytváření a já se teďka trošičku přimluvím za tu jakoby složitější, stejně tam toho není moc na výběr, kdy vlastně si tady dáte vytvořit nějaký váš text. Já budu chtít udělat romantický pop o tom, jak bylo dnes ve Litvinově jarní počasí, dám si tady vygenerovat text. Ten text se generuje pomocí GPT, takže dnes v městě Litvinov je jarno, slunce a tak dál. Myslím si, že to není úplně nepoužitelný text. Já to teďka nebudu úplně komplikovat. Dám tady nějaký žánr, chtěl jsem romantický pop, takže já dám romantický pop a dám to tady vygenerovat. To generování bude trvat asi půl minuty, takže než se to provede, tak si pojďme říkat, co teďka v té verzi zdarma s tím můžete udělat. Pokud máte verzi zdarma, tak můžete si těle těch příkazů nebo těle těch textů vygenerovat za den 5. Vždycky se vygenerují dvě písničky, které mají stejný text, ale jinou melodii. Ta písnička má maximálně 2 minuty a tomu by měl potom odpovídat i tenhle ten text. Pokud ten text máte delší, no tak zkrátka budou hrát 2 minuty a pak bude konec. Což ale není úplně přesný, protože až se ta písnička dodělá, tak vy máte možnost potom použít tenhle ten příkaz pokračování této písničky a vygeneruje se potom ještě pokračování a pak to jde spojit dohromady i přímo tady v tomhle programu. Ten text, pokud tady dáte česky, tak to bude zpívat česky. Pokud ten text dáte německy, bude to zpívat německy, japonsky, bude to zpívat japonsky, což je vlastně úplně úžasný. Teďka nemám tu verzi, co je úplně zdarma, ale mám tu verzi, že si tady, řekněme, platím $10 měsíčně, což je nějakých 240 korun. A za těch 240 korun si můžete vygenerovat 500 písniček, nebo řekněme těch 250 dvojic. To znamená, že každý to generování vás stojí korunu, což není úplně špatný. Hlavní rozdíl mezi tím zdarma a mezi tím placeným je ten, že
s tím poplatkem si kupujete i ty práva a pak to můžete používat dokonce i komerčně. To znamená, můžete si to hrát třeba i na Spotify a vydělávat na tom, dokud to Spotify nezakáže. Můžete to používat na YouTube jako pozadí do písniček a to je přesně věc, která mě zajímá úplně nejvíc. Tak pojďme se podívat na to vytváření. Máme tady tyhle ty dvě písničky, romantický pop, pojďme se na to podívat. Máme tady nějaký texty, který jsme viděli a pojďme si pustit. Uvidíme, jak to bude znít. Na městě Litví nový jaro, slunce svítí a květiny rožně v parku. Procházím se po ulici s někým, koho miluju. Je to zrušující jako nikdy předtím. Jarní počasí ve Litvínov je úžasné. Miluji každý okamžik strávený s tebou. Tak myslím, že melodie vůbec není špatná. Ten text vidíte, že úplně nevyšel, že by to chtělo si přečíst. Já jsem to přeskočil a nedíval jsem se. Takže samozřejmě jarní počasí podsasí ve Litvínov jako není úplně správně, takže chtělo by to potom změnit. Teď někoho napadne, že tam nejsou rýmy. S rýmama je obecně problém, protože ani GPT, ani Copilot, ani Gemini od Google neumí dělat český rýmy. Umí dělat anglický rýmy, takže pokud budete chtít dělat písničku v angličtině, tak pak je to v pohodě, ale v češtině to zatím nikdo neumí, takže je potřeba to když tak upravit potom česky. Zkusme druhou písničku. Dnes městě Litvínov je jaro, slunce svítí a květiny rožně v parku. Procházím se jarní počasí ve Litvínov je úžasné. Tak, ten text je samozřejmě násilný, chtělo by ho učesat. V těch anglických textech je to výrazně lepší. Na druhou stranu inspiračně pro nějaký začátek, od čeho se odpíchnout, to není vůbec špatný. Hudebně si myslím, že to vůbec není špatný. Když v tom textu budete používat tyhle ty, řekněme, nějaký klíčové slova, tak on pozná, že to má být teda refrém a bude to takový moutnější. Když to nepoužijete vůbec, jako že jsem to třeba nepoužíval u většiny písniček, tak se nic nestane a ten text on se s tím nějak popere a udělá si to tak nějak různě. Když máte v závorce něco, tak to bude fakt jako ozvěnu, nebo třeba když je to live, tak to bude jako, že křičí to ten dav, což je taky úžasný. Teďka já se vrátím ještě zpátky. Máme tady tuhle tu písničku, nebo můžu být tady klidně, takže tady můžu pokračovat a nebudu vám zremixovat. Já dám zremixovat, to znamená, že se použije stejný text. Já bych si ho tady samozřejmě teďka mohl přepsat rožně, asi nebe rožně, ale nebudu teďka zdržovat a nebudu čít romantický pop, ale zkusím tady atmosférický metal. Klidně to nechám tímhle tím způsobem a dám vytvořit a teď se mi půl minuty bude vytvářet další dvojice písniček. Ubyly mi další kredity, jak říkám, tohle to je jakoby 10 kreditů, 20, 30, 40, 50, takže bezplatně můžete vytvořit tady tohleto. Teď se ale pojďme zmínit, co mě tam mrzí na tomhle a to, co na co byste vy přišli časem taky. Může se mě líbit třeba tato písnička, že si řeknu, že ta melodie je dobrá. A že bych chtěl opravit na ten text a pak bych ji chtěl udělat znovu se stejným, jakoby, řekněme, v pouzovkách zpěvákem a se stejnou intonací, se stejným, jakoby, jo, ale ono to nejde. To je to, co jsem chtěl říct. Když tady dáte remixovat, sice můžete dát remix, tady bude důle zase romantický pop, ale klidně vám to teďka může vygenerovat se zpěvem ženský. Jasně, já si semka tady můžu napsat, jakoby třeba jako... Můžu to ovlivnit. Takže to bude zase ženská, ale může to být jiný hlas, jiná ženská, jakože samozřejmě ten hlas se tam bere podle nějakých vzorků a oni tam psali, že to je učený nejenom na zpěvech, ale i na mluveném slově, protože to je jakoby mnohem složitější, ještě ti autoři psali, že to je mnohem složitější než generování obrázků. Pusme si ten atmosférický metal. A teď teda druhá verze, která měla stejný popisek, všechno stejně a uvidíte, že bude znít úplně jinak. Dnes ve městě Litvínově
řekni, že se vám líbí tohle ta druhý provedení, že byste chtěli třeba to nějakým způsobem tady převzat ten text a ono to úplně jako nejde. Dá se to trošičku obejít tím, že byste řekli, že to chcete tady tu písničku prodloužit. Když tu písničku bych dala teďka prodloužit, tak se mě vygeneruje minuta v tomhle tom podání. Tady bych mohl změnit třeba text a vygeneruje se mě minuta, která bude dál pokračovat. Jo. Ale musím říct, že tohle mě takhle trošku jako mrzí, že si nemůžu říct, líbí si mě tohleto provedení a chci z této písničky, tuhletu písničku aplikovat na jiný text, tak to aktuálně nejde, ale věřím tomu, že to třeba do budoucna půjde. Ani se tam nedá nahrát nějaký vzorek vlastní písně, čímž se má samozřejmě předejít tomu, že byste si tam nahráli nějakého známého umělce a chtěli v tom žánru udělat písničku. Ono by to šlo udělat, jo, ale není to právě přístupný, aby nebyly pak nějaké problémy. Ten Google, co má ten svůj generátor, který není veřejný, tak údajně s tímhletím pracuje, ale má zaplacenou tu licenci od toho umělce a počítá se s tím, že by se s tím potom dál takhle vytvářelo. Já ještě ukážu, že tady mám nějakou knihu, mám tady nějaký playlisty a v tom svým playlistu mám tady nějaký, řekněme, fuzová písničky a to, co třeba právě chci, že tady je jenom nějaký pozadí, že si tam dám nějaký cinematic, corporate a... A že mi to udělá takovouhle strojovou hudbu. Ono to je fakt jako strojový, ale vůbec mi to nevadí, protože na pozadí videa já to získám k tomu ty práva a jsem spokojený, že nemusím pak řešit, že jsem to od někud někde stáhnul a že pak třeba mi to tam bude psát nějakou hlášku, ten YouTube. Ještě chci jenom ukázat taky zajímavou věc, tohleto. Jo. Tak a stejná písnička. S přeloženým textem do krojištiny. Což je úžasný. Zase tam bylo napsaný nějaký ten emoční K-pop a tady taky. A vlastně vidíte, tady je to ženská, tady je to chlap a tady byl text česky, tady byl text anglicky, proto to, anglicky, korejsky, proto to udělal takhle rozdílně. Takže je to potom hodně o pokusu, že tady budete mít stejný žánr a udělá vám to úplně odlišný po tom provedení, ale je to prostě taková jakoby trošičku hra, že vygeneruje se vám písnička a vy si řeknete, hele, ta je dobrá, jako, a pak si vygenerujete ještě další, pak si řeknete, hele, tohle ta je ještě jako lepší. Ve výsledku jsem z toho měl úplně největší pocit v tom, že jsem si řekl, pro boha, tady vzniká úplně neskutečně velký plýtvání motivama hudebníma. Jo. Věřím tomu, že některý umělci si v tomhle to můžou úplně brutálně inspirovat, protože to, co to tady vytváří, vůbec není špatný. Běžte si prosím vás jenom na tuto stránku, běžte se podívat na ten prozkoumání, běžte si vytvořit nějakou vlastní jednoduchou písničku, dejte si tam nějaký svůj text. Na internetu už je řada textů, že tam lidi dávají skutečný texty. A tady, když jsem bych chtěl dát skutečný text, tak vám to napíše hlášku, že nemáte používat text, kterým nemáte právo. Ale samozřejmě spousta lidí neudělá nic jiného, než že si řekne, hle, mám tuhle tu písničku oblíbenou, tak ten text sem vloží a dá si do jiného žánru. A na druhou stranu, jako pro osobní potřebu to asi se nic neděje, ale chápu, že je to v rozporu tady s tím používáním. Takže lidový písně asi v pohodě, můžete si lidový písně předělat do jakéhokoliv žánru, metalového, techno a můžete si ho potom uložit. Jo, uložit, normálně tady kliknu a dám si, že chci uložit a dám si uložit audio. Je tam jenom MP3, není tam nic jiného na výběr, ale vzhledem k tomu, že ten zvuk je takový plechový, tak to není asi úplně dramatický. Když byste chtěli uložit video, tak to neudělá nic jiného, než uložit na ten obrázek, který mimochodem se taky snaží tematicky generovat podle toho nadpisu, což mi přijde taky jako strašně sympatický. Tak, když to vezmu kolem a kolem, já jsem z tohohle fakt jako hodně nadšený. Já jsem z toho nadšený úplně stejně jako z toho generování obrázků a udělal mě to jako časový průšvih v tom, že jsem se tomu teďka jakoby zase věnoval několik dní a že to předplatný teďka ještě budu chtít využít a že si budu chtít vygenerovat ty písničky a hele, za tohle děkuju. No. A teď si říkám, hlavně, aby se to nepodělalo nějak právně a aby člověk jako si pak řekl, že se to pak třeba nezruší ty generátory nebo nebudou nějak nelegální, tak na to jsem taky třeba zvědavej. Takže za tuhle cenu mě to přijde celkem sympatický, stejně jako ty generátory obrázků mají třeba podobnou jakoby nějaký tarif, jakože zaplatíte třeba, když někteří mají 20 dolarů za měsíc, 20 dolarů je hodně, ale těch 10 dolarů třeba za měsíc mi tady přijde úplně sympatický.
Tak, to je asi všechno, co jsem vám chtěl dneska říct. Mějte se hezky, poslouchejte hudbu, poslouchejte svoji hudbu. Já dám ještě tady tuhletu knihovnu někam do popisku, kdybyste si chtěli zkusit pustit, jak to ty zvládá ty žánry. Děkuju za pozornost, mějte se hezky, asi někdy. Naschledanou.